Dost lidí mi říká, co pijou naše piva, právě třeba ty rakety, nebo ehly, nebo ty tvrdě kvašený piva, který mají v sobě ty aromatické chmely. Tak mi dost lidí říká, já jsem dřív nepil, nebo nepila hodně říkají, nepila pivo, protože mi přišlo nudný, že to je. Stalo se nám, že jsme se prostě dost často spletli, že jsme si mysleli, že pijeme jako to od matušky, no, uvařený u matušky, nebo tu Plzeň. Takže se to vlastně povedlo krásně a to pivo snad všem jako chutnalo, nebo všem prostě dalo se, že je chutnalo. Takže tam bylo to docela zajímavé, že se to dá uvařit i v tom ohromném množství. Tak jako byl bych rád, kdyby to bylo v tomhle a kdyby jsme i v tomhle třeba i dohnali trochu to Německo, že tyhle ty úplně Američani se jezdí učit jako do Čech a nejenom do Německa. Do té doby to pivo probíhalo i dokonce v té Plzni, v plzeňském Prazdory, kde jsem se učil, tak ještě probíhala některá ta výroba ve dřevěných sudech, ve dřevěných kádích. U fliku, když jsem dělal, tak ty kvasné nádoby byly ze dřeva. Někdy to taky trošku vnímám, že zase sem chodí ty trendy samozřejmě a ono někdy to je doopravdy ta změna je úplně maličkatá, to každý musí vařit a kdo to ještě neuvařil, tak ten pivovar je najednou skoro neumí vařit pivo, když to jako přeženu a je to takový jako škatulkování. Do toho tanku se muselo vlézt, natáhnout si tam ručně hadici s vodou, kartáč, kýbl s kyselinou a ručně ten člověk musel ten tank umýt. Takže byla potřeba lidí v tom sklepě daleko větší než dneska. Ještě k tomu týmu. Já jsem byl sám překvapený, když jsme hledali nějaký nový kluky, sládky budoucí do našeho pivaru, tak když Adam to dal na sociální sítě, kolik se přihlásilo lidí, kteří si už doma sami vaří nějaký pivo a jsou do toho hrozný fandové. A tyhle ty lidi vlastně Adam vzal do pivaru, ty kluky některý, který mají svoje doma malý pivovary a mají i svoje nápady. A oni i ty nápady, jednak to pivo, který nás třeba zajímají, tak uvařejí doma. A přinesou ten vzorek a řekneme, že to je fajn. A on ten kluk potom rozvine svůj recept u nás v pivaře. A že, chci říct, že je tady veliký podhoubí lidí v republice, kteří se tím zabývají, co jsem ani jako netušil, a vaří si doma pivo a studují o tom něco a jsou načtení a jsou dobře připravení. Takže tady je určitě veliký potenciál do budoucna všelijakých soutěží domovarníků a mini pivovarníků. A jenom cech domácích pivovarníků organizuje, teďka poslední číslo bylo 1500 lidí, což je prostě úctyhodný jako krásný číslo. A na té skupině Facebook, no, Facebook skupině co domácí vaření piva, tam je přes 10 000 lidí. No, to určitě. Ta skupina je obrovská. Já jsem 20 000 mi řekl. Dokonce, jo. Já bych doplnil jenom tátu, protože on mluvil o Michalovi Veselýmu a já bych ho hrozně chtěl zmínit, protože to je přesně tady ten případ, který si doma vařil pivo a přines pivo dřevo. Který je, my vaříme dřevo, to pivo se jmenuje dřevo a Michal Veselý se ho právě uvařil s tátou doma a on přišel úplně s tím celým nápadem a je to jeho pivo, je to jeho recept a právě to je ten krásný příklad tady tohohle z toho kluka, který nemá podskalskou nebo pivovarnickou školu a přitom vlastně v našem pivovaru tam přináší nový trendy, no, takže to je protože to super. Čte. Jo, baví ho to, ale ještě on je fakt dobrý. A on má ten pivar doma, když to uvaří. Uvaří, jako. A donese to a ono to je vždycky většinou dobrý. Tak. Oni vám odladí ty recepty, pak se uvaří u vás komerčně a všechno spojí. Tady to dřevo, to se mu povedlo a to musím říct, že to je dobrý. To mimo skutá taky. Michalova zásluha. No. Martine, ty jsi trošku nakousl ten vztah chmelu a vína, že jako oboje má ty svoje ty úrody, dobrý, špatný. Proč si myslíš, že v dnešní době se lidi na pivo pořád dívají jako nějaký podřadný nápoj proti tomu vínu, který je v uvozovkách luxusní a zajímavý a všichni s ním takhle krouží, když tomu vůbec nerozumí? Tomu bych něco chtěl říct. Právě ty chmely, co udělali za relativně jako malou revoluci v tom.
Dost lidí mi říká, co pijou naše piva, právě třeba ty rakety, nebo ehly, nebo ty tvrdě kvašený piva, který mají v sobě ty aromatické chmely. Tak mi dost lidí říká, já jsem dřív nepil, nebo nepila hodně říkají, nepila pivo, protože mi přišlo nudný, že to je. A teďka v tom vašem pivu cítím nějaký prostě vůně, který se mi líbí a to aroma a ty chutě jsou jiný, tak já ho teďka začala pít pivo. Takže to asi, nevím, jestli se lidi dívají na pivo jako na podřadný nápoj, možná kdysi byl, jako, ale nebyl nikdy jako podřadný. V tom bývalém režimu, že to bylo takový jako, nevím, jestli říct desítka dělnický pití, že jo, kvantum, ta kultura k tomu, že jo, podávání vína, sklenička, krouží se, dívá se, čuchá se, tak to lidi dřív tam asi v tom pivu nějak nehledali, nějaký vůně, protože přece jenom ty piva byly takový jako neutrálnější, co se týče vůní a chutí. A někdo říkal, byla to tenkrát taková jenom hořká voda. Někteří to říkají, jo. A tyhle ty nový piva, když oni nejsou vlastně nový, oni ty ale existovaly staletí a možná ještě dřív, než ty spodně kvašený piva existovaly ale samozřejmě, tak ty nový odrůdy těch chmelů do toho vnesly takového něco hodně zajímavého. Je prostě to pivo nějak voní, že jo, voní většinou příjemně po těch chmelích a má jinou prostě chuť a našlo si to další svý milovníky, který dřív to spodně kvašený nebo to běžný pivo třeba nepili. A teď se o tom taky víc mluví. Lidi si vyprávějí o pivu, že co pili, teďka hledají tu story toho piva, kde to vzniklo, tak je taková daleko větší osvěta o pivu vůbec, jako takovým. Jeho historie a zajímavosti ze světa. A svět je hlavně otevřený, dřív pro nás nebyl. Že? Za toho, když já jsem vyrůstal v pivovarnictví, tak se vařila desítka světla, dvanáctka světla a tu a tam někdo vařil, my jsme říkali, tenkrát černý pivo, vařil černý pivo a ještě ho třeba některý pivary doslazovali, protože bylo takové jako úzu, že černý pivo má být sladký pivo, ale to nevím, proč by jako mělo být, ale takže a vlastně nic jiného tady nebylo. Já přemýšlím, abych neřekl nějakou nepravdu, opravdu nějaký piva jiný nebyly, nějak pak těsně po revoluci, nebo ještě možná předtím, tady Jan Albl, který dělal u Ciemannu v Německu, tak jsem přivez technologii z pšeničního piva. To se myslím vařilo v pivaru do Mažlice, tenkrát se to uvařilo, pšeniční pivo, ale ta doba ještě na to nebyla připravená, byla ještě moc mladá a nějak se to nechytlo, to pšeniční pivo tady. No a potom, až začnou vznikat ty mini pivary, tak se začalo vařit pšeniční pivo a do dneška se vaří. Ale já myslím, že jak tady v Čechách lidi byli odkojení spíš tím hořčím pivem, tak ty pšeniční piva se tady úplně jako moc neprosadila zatím. No a teď už bych řekl, že naopak se k tomu pivu přistupuje, vlastně k tomu vínu, nebo z těch malých pivovarů. Někdy jak vlastně moc, že někdy to je, že se o tom hudá a je to někdy na jedno napití, jako to pivo, že je zase extrémně silný a tak. Ale chuťově je samozřejmě zajímavý. No ale hodně se zlepšuje postupně, nebo už některé podniky to mají zažitý, kultura servírování a ošetřování toho piva, čepování toho piva. Čistota na těch výčepech, čistota těch sklenic, teplota a to pivo je prostě začíná být líp a líp ošetřený, takže prostě se k němu dostávají lidi, kteří dřív třeba jako pivo nepili. No, ale vy jste všichni už jako mladí lidi, že jo? Já už taky starší člověk, takže ty dřív, co vy už jste se narodili do doby, která je úplně jiná, no, než co bývalo dřív. Vzpomínám si na naše společné setkání úplně první, to bylo v roce 2019-18. Americké ambasádě, kdy jste tam křtili vlastně společně s Prazdrojem první. Várka se uvařila jedna u vás, pak jedna v Prazdroji. Jak hodnotíte ty piva, velký, malý pivovar, ty odstíny? Jak vlastně k tomu došlo? To, že jste známý, to je jasný, jo, ale jak tam ty piva vnímáte? Jako myslíš přímo to první? Jako jak jo, první. Byla reálně to první. No tam je velký ten for, že tady Lukáš Svoboda pobíhá, že jo, z ambiente, z lokálu a tak když se to uvařilo, tak my jsme pak měli takovou, to bylo ještě super tour vlastně po těch hospodách, takový, kde se ho narazilo ten jeden den a šli jsme lokál u Kuželky, lokál Dlouhá a končilo se vlastně ve zlejch časech takový a bylo to moc fajn. No a mnohdy jsme prostě nepoznali, který je uvařený u Matušky. Právě byli obě dvě, myslím, vždycky na čepu. Lukáš to tam narážel, takže právě se málo kdy
stalo se nám, že jsme se prostě dost často spletli, že jsme si mysleli, že pijeme jako to od matušky, no, uvařený u matušky, nebo tu Plzeň. Takže se to vlastně povedlo krásně a to pivo snad všem jako chutnalo, nebo všem prostě dalo se, že chutnalo. Takže tam bylo to dostat zajímavé, že se to dá uvařit i v tom ohromném množství. A i v tom malém, tak to bylo jako dobrý. Ale taky oni si tam hráli samozřejmě, tam trošku měnili ten pastér a takovýhle věci, které se asi jinak používají víc, ale jak věděli, že to je k těm 100 letům republiky vzniku to bylo, tak se asi tušilo, že to pivo se vypije relativně rychle, tak třeba se to ale bylo to hodně bylo to podobný. Dobrý, hodně podobný. Těžko rozeznat. Hodně podobný. Měl jsem ho, musím říct, že jsem to nepoznal. No. Tam je dobrá prostě známka pro všechny zúčastní. No. Bylo to krásný a právě bylo to hezký, když to bylo v těch třeba na tom lokále, kde ta kvalita toho čepování a ošetření je, jako bych řekl, naprosto perfektní, tak to právě bylo super, no. Když si ty piva donesli, ta krásná pěna a všechno a bylo to těžký poznat, nebo nešlo, ani možná to nešlo, tak to bylo jako fajn. V dnešní době malí pivovary dělají, dá se říct, obyčejní ležáky, často třeba filtrovaný, pasterovaný, naopak velký dělají zajímavý ale s hodně velkým množstvím chmelu. Kde vidíte vy dva budoucnost českého piva? Tak já jsem to vždycky za to možná ta, ale my to asi máme podobně, tak já budu mluvit za sebe, ale to já doufám, že to bude v těch desítkách ve finále a dvanáctkách, protože ty jsou krásný tou pitelností a doopravdy ten západ se prostě už vím, že už se tam stočil, už se ne stáčí, ale stočil se prostě, že už každý pivovar, stejně jako tam dřív předtím měli, musel mít každý IPU na čepu, malý, tak teď každý z těch malých pivovarů musí vlastně mít, protože ta poptávka je nějaký pilsner nebo nějaký ležák a tak, takže to se mi líbí a to bych hrozně chtěl, aby by český pivovarnictví i skrze ty mini pivovary to tomu světu nabídli dál. Třeba ta desítka, ta má vlastně takový jako docela potenciál, ona ani skoro vždycky hledat název, jak vlastně pro západní, úplně proto není, že jo, ono, proto českou desítku bych řekl. Tak jako byl bych rád, kdyby to bylo v tomhle a kdyby jsme i v tomhle třeba i dohnali trochu to Německo, že tyhle ty úplně Američani se jezdí učit jako do Čech a nejenom do Německa, protože jak docela jezdíme na ty degustace, tak bych spíš bohužel řekl, že když se řekne spodně kvašený pivo, tak spíš vnímají to Německo. Ale možná se to zlepšilo, teď jsem tam, když jsem byl v New Yorku, tak tam jsem teda úplně za sládkama nemluvil. Ale zrovna jsem byl na jedné degustaci v jednom pivovaru, to je pravda. A tam právě to taky říkal, že se bude k těm ležákům, nebo spíš pitelným pivům. Pitelným pivům, což oni považují teď ta ležáky. No. Tak to bylo fajn, kdybychom je naučili třeba dekokci a tak. To by bylo opravdu fajn. No, tak asi to Německo mělo výhodu v tom, nebo má výhodu v tom, že prostě oni tam neměli ten uzavřený komunismus, nebo on tady komunismus nebyl, že jo, socialismus. Takže ty hranice byly u nás tady daleko víc uzavřenější ve smyslu cestování my ven, anebo oni k nám zase, ty lidi ze světa, i ty sládkové, který mají ty svoje malé pivovary. A že to jméno toho českého piva bude i nadále jako stoupat víc a víc v povědomí a hodně se to zlepšilo tady vůbec. I velký pivovary, všechno je to prostě daleko lepší, než co bývalo. Já pamatuju jako malý kluk, když mě poslali pro pivo do krámu nakoupit, tak se tam obraceli v obchodě lahve, jestli je kalná nebo není kalná, jestli to je zkažený nebo není zkažený. Dneska ty piva jsou všechny jako prostě dobrý, jinak by na tom trhu se neudrželi, že jo. No. A opravdu, když je dobrý pilsner náš, ošetřený, tak to je prostě opravdu špičkový pivo na pití. Jako na ty objemy, většina Čechů má rádo, když jde na to pivo a nejde na jedno pivo, že jo? Jde na víc kusů a ta desítka, když je dobře udělaná desítka, tak bude takový akademický pivo, hned je tak jako neskolí nebo pije tím nižším obsahem alkoholu a nechá se to dlouhodoběji pít, vypít se toho větší množství a přitom si fajn povídat u stolu třeba. No samozřejmě ty silný piva, ty ale 17, 18, no tak je to dobrý, chuťově zajímavý, ale taky to člověka dřív skolí. Ale i když znám lidi, který chodí na 5, 6, 7 raket a mají to stabilně, jako že to takhle vypijou. Tak jsou odolní taky, mají větší obsahy alkohol, dehydrogenáz. Já zmíním dvě slova, ale v jedné krátké větě a jenom nebudu to ani dál rozšiřovat. New Broumy. No, tak to je to je taková věc, která hezky rezonuje tady tím, bych řekl, českým pivovarnictvím.
A ve finále to je dobře, protože to je i to, co jsem říkal před malou chvilkou, tedy kde já už jsem to teď navázal na ležáky, ale někdy to taky trošku vnímám, že zase sem chodí ty trendy samozřejmě a ono někdy to je doopravdy ta změna je úplně maličkatá, každý musí vařit a kdo to ještě neuvařil, tak ten pivovar je najednou skoro neumí vařit pivo, když to jako přeženu a je to takový jako škatulkování a jsem si právě říkal, že by bylo jako fajn i státu, když jsme jako se o tom prostě bavili. Kdyby fakt doopravdy jednou zase něco, stejně jako ta Plzeň tenkrát to dostala do světa a teď bych řekl, že Kalifornie dostala IPA do celého světa, tak kdyby z Čech něco se dostalo za ten... A ona třeba ta desítka bude asi lepší mnohem příklad, jo? Protože než tady New Broomy. Ale třeba člověk nikdy neví, bílá perla je prostě podle mě dobrá. No tak jsme... Myslel jako, že tady prostě do tohohle z toho, že bychom udělali ten pivní styl a byla to i trošku narážka na New England, kdy v té době ten tady, přesně kdo neměl New England, skoro jako, jak říkám, jako by neexistoval a tak, tak jsem jako si z toho udělal i trochu srandu, ale samozřejmě jsme to furt myslím vážně, že by bylo fajn, kdyby z Čech se dostalo nějaký pivo do světa. A ta změna je ta malinká, ono spoustě lidí tady tak zase tomu hodně se v tom... Rejpou, nebo co se o to zajímají, o tady tohle kauzu, tak tam berou, že to vlastně ve finále tenhle pivní styl už existuje, že to není nic světoborného, ale ono prostě tam je trochu toho kyselého sladu a je to trochu jako prostě jinak. Protože já se držím, a to mě naučil táta, je v Americe soutěž World Beer Cup a ty mají jasně daný pravidla, jak ty piva mají vypadat. Jsou jasně popsaný, je tam definice toho pivního stylu. A vlastně tak celá Amerika to takhle používá. Tak podle těchto pravidel my se většinou snažíme držet, když děláme ten pivní styl. Protože já jsem tam byl několikrát degustátor, táta taky, a když tam prostě člověk přijede a je tam sebelepší třeba Pilsner, ale je tam trošku cítit toho Cascadu, že oni tam Američani ho dají, tak prostě jako nemůže vyhrát. Jo? A i když to pivo je vlastně uvařený perfektně dobrý a tohle, ale má tu malou odchylku, tak nemůže vyhrát. Stejně s tím, jako kdyby bylo pšeniční pivo a bylo by trochu kyselý, tak by prostě nemohlo vyhrát. Jako, jo. Prostě je to jiný, ač to je, ta odchylka je malá. Přece jenom taky ony ty odchylky teď těch pivních stylů jsou hodně malý, mezi sebou se to teď hledá. Spousty pivovarů má problém najít vlastně ten správný název pivního stylu, protože toho je tolik. Tak i tady ta odchylka je malá, ale je tam prostě za nás v tom, jak jsme to my u nás uvařili, tak jsme ty New Broomy jsme takhle vypustili a ve finále to spustilo i vlastně debatu, takže já jsem ve finále rád, protože možná spousty lidí, ano, vnímám to, spousty lidí se toho dělá srandu, ale ta myšlenka, já se tam furt držím, ta tam je prostě a pokud se z toho lidi nebudou jenom dělat srandu, ale zamyslej se nad tou zprávou, co to vlastně ono obsahuje, tak to možná bude lepší a třeba se spojíme a v Čechách tady fakt něco vybudeme a bude to něco, co nás totiž tady hlavně přežije, protože ten grol, nebo když to byly Plzeň, tak to přežije. Matuška Adam jednou umře 100%, že jo, všichni a to, ale když vznikne něco, co bychom my dokázali dostat se a bude to žít, tak to bude větší, než jsme my sami, než my jsme tady a to by přece to hezký, co by bylo. Protože i ten pivovar Matuška může jednou skončit, nemusí být, že jo? Ale kdyby zůstal pivní styl nějaký, který vzniknul a bude žít v těch pivovarech, tak to je ta hezká myšlenka jako z toho. No. Odkaz. Tak, ale to zase to bylo chmurný. Tak, ale takhle New Broomy vznikly, bylo na to, že to byla bílá perla, ta byla to první, pak jsme ještě uvařili New Broomy úplně jako, takže dva ty jako podle tohohle receptu, kde my jsme používali ten kyselý slad a pšeničný slad a tak. A prostě nesedělo nám to, hledali jsme ten pivní styl a říkal jsem, tak nikde to nesedím, tak pojďme to zkusit takhle pojmenovat náš pivní styl. Co jako. Pak tam byl trošku problém, to chápu, že tam jsme použili ty Broomy a to jsem nedomyslel, protože jsme použili Broomy a zase chceme mít pivo Broomy, aby ho zase nikdo nemohl vařit. Nebo tu registrační známku, tam byl s tím trochu problém. Protože by se to někdo mohl zaregistrovat, my jsme pak pivovar Matuška, který sídlí Broomy, by třeba nemohl vařit Broomy. Broomy, že jo. Tak to byl ten problém, že my jsme si ji nechali zaregistrovat, ale rozhodně to nemělo to právě tu myšlenku, kterou si spousty lidí potom, nebo spousty lidí na internetu si to dobírali, že bychom to někomu chtěli zakazovat vařit, nebo tak, to vůbec nebylo to. Tam bylo jenom to, že kdyby si tu Broomy někdo zaregistroval, prostě cizí, tak my najednou ve své obci nemůžeme vařit pivo. Ale nebylo to, že my bychom někomu to chtěli zakazovat. A naopak byli i pivovary, který to uvařil, Albrecht, tady Koutu, jasně a to. A naopak to bylo fajn a byl jsem vlastně z toho dobrý pocit. I když dva cizí jiný pivovary to uvařili, tak už z toho mám prostě dobrý pocit, že to jakoby zkusej a bylo to fajn. Takže tam ta myšlenka toho byla trošku hlubší a i trošku sranda, tak to tak je. Martin, říká se, že
paradoxně socialismus a jakýsi ekonomický omezení a zabraždění těch pivovarů v Česku v té době, no v Československu, pomohl tomu, že to český pivo zůstalo stejný od, já nevím, 50. let až do konce totalitního režimu. Je to pravda? Tak já jsem ročník 1960, takže ty 50. leta, to ne. No a během toho mýho života v té době, tak už jsem zažil, že myslím, že se tady instalovaly v některých těch velkých pivovarech CK tanky, což bylo něco jako revoluční technologie, protože do té doby to pivo probíhalo i dokonce v té Plzni, v plzeňském Prazdory, kde jsem se učil, tak ještě probíhala některá ta výroba ve dřevěných sudech, ve dřevěných kádích. U fliku, když jsem dělal, tak ty kvasné nádoby byly ze dřeva. A přišly teda CK tanky, to byla taková jako velký diskus, byl na to téma. Bude to pivo stejně dobrý z těch CK tanků, jako to pivo bylo z těch dřevěných sudů a z dřevěných kádí. A vím, že se s tím jako dost v tom plzeňském Prazdory zaobírali a že zvali ty starý vysloužilý sládky a vždycky jim předkládali to pivo z těch CK tanků a to s tou klasickou výrobou vyrobený, protože část klasické výroby tam zachovali, takže to lze porovnávat a že to pivo z těch CK tanků vyšlo buď to stejně, nebo většinou lépe než z toho dřeva. No, takže. No, ale nevařily se nějaký, třeba svrchně kvašení piva se vůbec nevyráběla v té době. Nevím o tom teda, že taky nemusím mít pravdu. Nevyráběla a dokonce jsme se jako učili v technologiích, že svrchně kvašená piva jsou vlastně jako taková jako podřadnější. Jo, protože oni předcházeli těm spodně kvašeným pivům, nevyžadovali takovou tu technologii nachlazení v té době. Takže jako ty se tam jsme se učili jenom okrajově, že vůbec existují nějaká svrchně kvašená piva ve světě, ať už to bylo pšeniční, nebo ty anglické ale. Tak to jsme se jenom učili, ale jinak se furt vyrábělo to pivo stejně, ten sortiment byl furt stejný, jako desítka, dvanáctka světla, jak jsem zmiňoval, tu a tam nějaký pivovar uvařil tmavý pivo, a což byla jako taková docela i vzácnost. Jo. Flekovský pivovar v té době vařil vlastně jenom tmavý pivo. Toho tam v té době se uvařilo kolem 7,5 tisíc hektolitrů za piva. Hospoda narvaná, 1200 míst hospoda, jo. Plno jako prostě, no. Tenkrát taky nebyly kapacity restaurací. Jenom na Praze jedna, myslím, že těsně po revoluci bylo spočítáno, že chybilo 20 tisíc stravovacích míst. Když jste chtěli jít někam na dobrý jídlo, na biftek nebo vůbec minutku, tak to bylo pár restaurací v Praze, které vůbec měli to maso, aby tu minutku nějakou. Musím ještě říct, udělali. Jo. To se hrozně jako rozšířilo, to portfolio restaurací a vůbec gastronomie se taky zlepšila. Víno, jaký bylo před rokem 89 a jaký je dneska víno. Nejenom, že se může dovážet víno z celého světa, ale i čeští vinaři sami o tom mluví, jak se zlepšila technologie výroby vína, jak je dneska řízený kvašení výroby vína, odrůdy, jak se jiný se vysadili, nebo lépe o to pečovat. Takže celkově po té revoluci to znamenalo veliké zlepšení, ten náš obor. No. Jednak zůstaly ty klasické piva, kdo je chce vyhledávat, ale plus k tomu máte další jiný druhy piv, jednak i ze světa dovezených, nebo už i tady uvařených u nás a můžou to lidi ochutnat. A to je asi stejný, jako když byla dominantním autem, tady byla Škodovka a televize barevná byla jenom Tesla, když jste si na ní fakt stáli frontu, ale bez legrace, já jsem pim. My scháněli domů barevnou televizi, tak to bylo po známých, jsem musel běhat, až jsem sehnal, za týden přijde Tesla, tak jsem tam stál frontu v té prodejně a měl jsem Teslu. Červenou Škodovku jsem chtěl tenkrát, tak jsem pro ní musel jít z Prahy po 3 měsících čekání až do tehdejšího Gottwaldova, dnešní Zlín, ke známému, že jsme sehnali auto. Jako jo. Tak to samé bylo s tím pivem. A já mám pocit, že se scháněla i Plzeň. Že jako Prazdroj běžně jako nebyl lahvový vůbec, taky byl málo v obchodech. A že jako to se všechno vyvezlo a bylo toho málo. Takže se i zvedly kapacity ty výrobní, určitě od toho, potom v roce 89 se rozšířily kapacity těch velkých pivovarů, plus jsme přibyli my, mini pivovarníci. A co bychom mohli tak předpokládat pro ten mini pivovarnický svět, že se mu povede dobře, pokud nebudou zase nějaké takovéhle ekonomické obstrukce, nařízený naší vládou nebo vládama ve světě, nebo celkově globální nějaký jako problém ekonomický, nebo s populací něco špatného, nebo s nemocema, tak ta Amerika ukazuje, že
ten trend v tom minipivovarnictví naopak bude mít zevstupnou tendenci, protože když oni tam začínali v 80. letech to minipivovarnictví rozjíždět vůbec, tak my jsme tady měli ještě jako hluboký socialismus, nikdo nemohl vlastnit svůj vlastní pivovar. To taky chci jako podotknout, že jednak bylo sen mít pivovar, ale vyrostl jsem v době, kdy jsme se neučili ve školách, jak podnikat, jak ekonomicky řídit svůj vlastní podnik a vůbec mít svýho něco vlastního, jako to neexistoval. V té době tady neexistoval ani jediný privátní pivovar, to všechno bylo znárodněné. I ten Flekovský pivovar byl znárodněný. A to byl jediný přeživší vlastně mini pivovar, malý pivovar, všechno to zavírání v těch 50. letech a tu centralizaci, tak tenhle ten jediný pivovar přežil. A spousta lidí, co jsou dneska buď to mini pivovarnictví, nebo na nějakých významných místech, tak prošlo taky tím zaškolením po těch svých středních školách nebo vysokých školách. U Fleků byli na praxi většinou, chodili. A zažili tam to řemeslo, kde se opravdu muselo vzít všechno do ruky a pracovat s tím. Zmínil jsi jedno slovo, praxe. Jak dneska vidíte situaci, nebo oba vnímáte tu situaci, že je tady několik učilišť, tříletých oborů, kde by z těch dneska vlastně dětí měli vyrůst pracovníci v pivovaru. Já když jsem se s ním bavil, je tomu asi 2 měsíce zpátky, zhruba s 20 lidma, jsem měl ne soukromý rozhovor, ale ve skupince, tak mi spousta z nich říkalo, že mají problém vůbec najít praxi v pivovaru. Jo, dostat se do pivovaru. Ať je to velký nebo malý, že je problém dostat se na praxi do pivovaru. Tak to já nevím, tak třeba u nás ty broumy nám když napíšou, tak jsou zvaný, ale většinou tak je problém, že on to je student, tak nemá auto nebo tak, takže k nám se nějak musí dostat. Co jsme na venkově, že jo? Jsme na venkově. 45 km od Prahy. Autobus k nám jezdí jednou, takže třeba jako není problém, aby šel k nám jakoby někdo na praxi, že bychom ho nechtěli. Spíš ono je pak jako problém se tam dostat, ale budu teda mluvit, takže u nás tohle je ten technický. Když, jako, když pak má auto nebo je nějak schopný, a k nám ještě nejezdí ani autobus, nebo úplně jako většinou blbě, jo, takže to taky není tím autobusem. Ale dá se to, že kdyby ještě někdo uslyší a chtěl by se a bude vědět, jak se k nám dostane, tak je to možný, musí se samozřejmě doplňovat ty všechny bezpečnostní předpisy, aby všechno to bylo v pořádku. Ale jinak tady zrovna u Kohoutu, protože tady jsme v centru města, že jo, v Karlíně, tak jsem chodil Lukáš Tomsa Sládek a vlastně, ale ve finále to nejsou studenti, jako všichni, co tady prošli tou praxí. Ale pro člověk, když chce, tak se dostane. Tady akorát byly francouzská a teď Argentina, se úplně abych neřekl špatně tu národnost, tak byli, přijeli do Čech, že tady hledají práci nebo to a už. A dělali tady podsládka, anebo sem chodí lidi, když se chtějí naučit vařit pivo. Tak tady u Kohoutu to je zrovna hodně otevřený a i když chce jenom se přijít dívat sládkovi pod ruce, tak je to taky možný. Nechci mluvit, ta Lukáš je tomu sobě dovolila srady, že tady bude být za chvilku zástupy 15 lidí, protože to je jeho věc. Ale po domluvě s Lukášem Tomsou sládkem to většinou je možný. No. Moje osobní zkušenost. Já když jsem se učil v plzeňském Prazdroji a potom ještě jsem dělal dálkově na předeně, v celu jsem utek a pak dálkově jsem dělal střední školu pod Skalskou, tak jsme na praxe chodili a byli jsme vítaní na praxích, protože tam bylo spousta manuální práce, která dneska není. Jenom po představu, když je dneska cylindrokonický tank v pivaře a má obsah třeba 2000 hektolitrů a má se automaticky, že jo, ta sanitace jeho se provádí, nikdo do toho tanku neleze. Jenom pro představu pro ty naše posluchače nebo diváky, takový tank vypadá jako několika patrovej dům, raketa, do který, no. A dřív, takovýhle, říká, má obsah 2000 hektolitrů a dřív se to třeba provádělo v 10-200 hektolitrových tancích, do kterého se, do toho tanku se muselo vlézt, natáhnout si tam ručně hadici s vodou, kartáč, kýbl s kyselinou a ručně ten člověk musel ten tank umejt. Takže byla potřeba lidí v tom sklepě daleko větší, než je dneska. Dneska ten operátor v tom sklepě dokáže operovat celý sklep, možná sám od počítače, prostě všechno. No, právě proto se možná, promiň, že se to ty lidi nejsou potřeba. Ta automatizace a to ovládání na dálku ventilu a bezpečnost práce taky. Takovýhle kluk, když by tam chtěl přijít na praxi a nic neumí, tak ovládej tady tisíce hektolitrů tanky a pouštějí někam něco, to nejde. No, ale dřív, když jsme tam přišli, tak řekli, hele, tady máš 10 tanků, koukej je za svoji směnu umejt, ukázali nám, jak se takový tank meje, no a kluk běhal po sklepě,
myl, nebo myl podlahy ručně, že jo, kartáčem, na lahvovně přenášel basy, vyndával špinavý flašky, který, nebo uštíplý, který byly vyloučený z toho cyklu výrobního. No a to se dělalo ručně, no a dneska to už je automatizace veliká a spotřeba těch lidí je hrozně malá v těch pivorech. Takže asi taky je tam neberou pro tohle ty praxe, no. Hmm. Ale věřím, že do těch mini pivorů se to dá, jako je. Já vlastně neznám všechny mini pivory, spíš tam tak na Strahovek, to by chodili na praxi, no, když tato je prošlo pod rukama v Podskalský, chodili. Věřím, že i těch mini pivorů hodně, že když člověk hledá, že musí najít, ale už v té pozici nejsem, už 12 let nejsem mimo, jsem mimo školu a tak, takže to, ale kdyby někdo chtěl, tak k nám určitě může napsat, zavolat, tady bude tak ho rádi na praxi. A mimochodem ta praxe je totiž strašně důležitá, protože nevím, jak úplně všechny školy samozřejmě, ale z té Podskalské, tak co jsem byl, tak přeci jenom člověk za prvý tam, když už tam vaří to pivo, tak ho vaří v 15 lidech na té malé varně, když má to štěstí, že to, takže a pak se teda musí prodírat mezi 15, nikdo na to není, někdo by ho to zajímalo, ale nemusí první stát u varny, že jo, tak. Takže ono taky, ta škola je prostě v tomhle samozřejmě má omezené možnosti a je to, a ta praxe je důležitá. Proto právě, jak jsme úplně na začátku se bavili, mnohdy ten sládek, ten kluk, co si doma vaří, tak ten to fakt vařil, takže všechno to zná, ví tu čistotu, je mnohdy bohužel i lepší, než ten, který to sice má na papíře, umí vzoreček na výpočet chmele, ale to nikdy není úplně potřeba. Ale neumí těch koště do ruky. Přesně tak, přesně tak. To je pravda. Kluci, kdybyste byli pivo, jaký byste byli pivo? Kdybychom vás našli, kdo by vás čepoval, kdybyste se prodávali? Kdybych já byl pivo, jo? Mm-hmm. Budu chvilku přemýšlet, kdybych, jaký byl pivo, jo? No já bych byl asi desítka, no. Já mám teď, já aktuálně ujíždím už dlouho, nebo aktuálně, dobrý poslední tři roky, nebo taky ujíždím jako na desítce, ještě teda jako na naší, a mám prostě rád. A líbilo by se mi tady být v Čechách a právě možná být ta první desítka, co by zajímala, nebo ne první, ono je desítka z Nejtov, ale by se prosadit na západ, tak jako to desítka za ní takovou renesanci. Martine? Tak, Adam, jsi bral tu desítku, protože kterou jsem se těšil, protože tu si prosadil Adam, tomu musím říct, protože když uvařil tu první várku, tak ona má podstatně vyšší hořkost, než běžní desítky mývaly a má i ho. Tak já jsem to říkal, ale když to vyšlo analyticky, ten rozbor, a teďka nevím to číslo, chci ani říkat, kolik to já má jednotek. Už se to dlouho nepamatuju. Jednotek hořkosti myslím, že 38, což je jako relativně dost. Tak jsem říkal, ale Adama, to budeme muset tu příští várku ubrat, tu hořkost. Ale Adam si stál za svým, prosadil si to a dneska já, když jako se můžu dostat k naší desítce, tak ji piju taky hrozně rád. Protože mi připomene jednak ty starý časy, desítka jako takový, že ti to jako neskolí, přijdeš do pivaru a máš se čeho napít, u nás teda myslím. Protože svýho času taky bylo takový v období, že já rád jezdím na kole, tak jsem se hnal na kole v létě cyklistika a přijel jsem do vlastního pivaru a říkám, a teďka si nám pivo z tanku. A tam na mě Raptor, Zlatá raketa, Hellcat, samý takový silný piva a ještě jo, hodně horší, říkám, člověče, já se nemám čeho napít, jako jo. Tak teďka, když je tam ta desítka, tak ji mám rád, tak co bych byl za pivo? Tak jelikož mě od začátku toho pivovarnictví hodně provázelo to tmavý pivo, tak bych byl tím tmavým pivem, protože to je moje taková největší a nejdlouhodobější druh piva, který mě tím celým životem i provází. I to první pivo, jednak u Fleku samozřejmě, a jednak potom to pivo, který jsme vařili první v tom našem pivaře, tak to byla tmavá 14, protože jsme měli klienta, který s náma podepsal smlouvu, a byl to ten hotel Augustine, což je na Malostranském náměstí, a myslím si, že tam byl, ne, myslím si, ale vím to, že tam byl pivovar u svatýho Tomáše, kdysi. Myslím, že v roce 1953 byl ten pivovar uzavřený. A pak proběhla restituce a ten řád Augustiniánů, ten objekt dostali zpátky. A ty, co tam otevřeli ten hotel, a měl to být nějaký úplně nejdražší a nejlepší hotel vůbec v Praze nebo v republice, 5 plus nějaká hvězdička, tak tam chtěli mít co nejvíc autentický pivo tomu, podobný tomu pivu, co se tam do toho roku 53 vařilo. A jelikož jsem nějakou tu historii věděl a z vyprávění těch chlapů, který ten pivor ještě pamatovali, takže to vlastně byl takový typ
toho dunklu, tmavého piva, který přišel jsem v roce 1843 z Bavorska, jsem byl přivezený ten druh piva na spodně kvašinu. Jo, to je taky taková zajímavost. To bylo jedno z prvních spodně kvašiných piv, co se tady začalo vyrábět. Tak bylo tohleto tmavé pivo. No a oni právě chtěli to pivo tam mít. A jelikož kapacita Strahovského pivovaru, kde jsem byl v té době sládkem, už byla vyčerpaná, tak Alešovi Kocorovi dodatečně ještě děkuju, tak on udělal to, že jim řekl, že já si stavím svůj vlastní pivovar a že bych možná to pivo tam pro ně mohl vařit. Takže oni se mnou podepsali smlouvu na dodávku, že v roce 2009, 15. května, tam musí být x sudů tmavého piva, který bude co nejbliž tomu svatotomářskému pivu, ale my jsme to pivo, ten pivovar ještě neměli. Jo. My jsme to podepsali, já tu smlouvu někde mám, dám ji do toho archivu, myslím v lednu, a pivovar se ještě stavěl, ještě se svařovalo, ještě se nevědělo, jestli ten můj nápad, že starý hořovický kotel na vaření knedlíků půjde předělat, tak jak jsem si to vymyslel, na to, aby to byla rmuto mladinová pánev. Jo. Ale nakonec se to podařilo, pivovar jsme zprovoznili, uvařili pivo a dodali jsme ho tam v tom určeném termínu, aby pivo bylo v pořádku. A do dneška jsou naším, i když malým, ale odběratelem toho piva. Takže to tmavý pivo bych byl, protože nám pomohlo hodně v životě. To je krásný. Ještě něco, co byste chtěli říct závěrem našim divákům? Něco jim vzkázat? Vzkázat, že pivo je fajn nápoj, že většinou sdružuje lidi. To mám svoji osobní zkušenost, že jsem docela dost jezdil po světě učit vařit tu technologii. Japonsko, Dánsko, Korea. A že u toho piva se dají najít přátelé a u piva se dá dobře diskutovat a když se pije v rozumné míře, tak nespůsobí ani žádný velký škody v rodinách. A že to je hrozně fajn nápoj a že združuje lidi dohromady a je to fajn. A je to hrozně zajímavý řemeslo. Tak hlavně, jsme všichni zdraví. Děkujeme. Já bych se taky řekl, zdraví, to je jasný. A tomu pivovarnictví, ať se lidi určitě nebojí ochutnávat, ať přemýšlí, že něco nového, ale zároveň, ať právě se nezapomíná i na tu tradici, co my tady v Čechách máme a která je určitě na čem stavět v Čechách. Takže být moderní a být ochutnávat, mě to všechno krásný, ale i zároveň nezapomínat na to, že ta naše plzeňský pivo je stejně nejlepší na světě. To je pravda. Přátelé, dneska u dvou kohoutů s Adamem, Martinem a Kuškovými. Moc ahoj. Děkujeme. Honzou Grmelou. A Davidem Jandou. Moc vám děkujeme za sledování pořadu Osobnosti piva. No a tak zkuste zase nám tam dát třeba nějaký like, komentář, říct, co se vám líbilo nebo nelíbilo, sdílet video mezi své přátelé a hlavně šířit pivní osvětu, jako se my snažíme tady s Davidem společně. Ale ve spolupráci s našimi hosty, protože bez nich by to ve finále bylo takový plochý. A jenom takovou technickou, tamhle visí zase merch Matušky, dvou kohoutů. Jak jsem říkal, hledáme šikovného grafika, který nám s tím pomůže, někoho, kdo nám to vyrobí, pomůže a kdo nám to bude eventuálně pomáhat, distribuovat, prodávat, protože si myslím, že ten potenciál je tady velký, nejenom v pivu. A ještě jednu věc, jděte se podívat do Broum k Matuškom. Díky. My děkujeme za pozvání, za vaše sledování. Díky. Ahoj. Ahoj. Mě Olda Koza vyprávěl před mnoha lety, že se stalo, že u fleku došlo nějak pivo a že pak to fungovalo tak, že přivezli ze staropramenů světlý pivo a nějak se přebarvovalo kulérem. Je to pravda? No tak tohle tu otázku jsem kolikrát slyšel a já jsem se u těch fleků pohyboval vlastně ještě před vojnou už v roce, dejme tomu, 1981. A tam byl asi nejdéle sloužící sládek ve své funkci jako sládka Ivan Chramosil, který taky už hodně pamatuje. A kolikrát jsme se o tomhle bavili a nikdy to nenastalo. Furt se to někde traduje, že u fleku, včera byla nějaká taková písnička, nevím, kdo to zpíval ze skupinu, že u fleku došlo pivo a že ho vozej z Bráníka a že se jako obarvilo kulérem, ale prej to nikdy nebyla pravda. Vždycky se tam to pivo stačilo vyrobit. Akorát, co pamatuju, že když bývaly volby do parlamentu asi, volby, a ty byly tenkrát povinný, jo, za socialismu, za kurvu byly povinný, a ještě, aby jako obyvatelstvo nebylo nějak ovlivněno alkoholem, aby se nemohlo prohlásit, že ty volby byly zmanipulované, tak se mohlo čepovat jenom desítka pivo. Takže ke flekům se v době těch voleb dovezlo do těch tanků, a nebo než byly tanky, tak byly sudy, tak se dovezlo sudový nebo pak tankový z cisterny desítka pivo a čepovalo se tam v to období těch voleb, kdy to bylo nakázané, tak se tam čepovala desítka, což byla jako veliká vzácnost.